Hello there, tady Hereslor, s námi něco je to. A vítejte u takového krátkého povídacího videa. Jen bych vás chtěl upozornit na to, proč teďka byla taková pauza, když nám poslední video, což bylo z Army, je dobrý den ke smrti, nebo je dobrý čas zemřít, z Starship Troopers. Dnes se bude pěkně umírat, jsem to pojmenoval. To je v té písničce zpívá It's a good day to die. Takže to je ono. Ale já bych tady chtěl pomluvit o jedné věci. Proč je tady teď taková pauza na tom kanále? Protože mám hodně věcí, co dělat. Věc číslo jedna je Dark Ovos. Pokud nevíte, co je Dark Ovos, tak je to můj Arma 3 kladno, který vedu. Který má teďka v aktivních nějakých 35 a 30 lidí a stále hledáme lidi, protože nám třeba chybí piloti. To je věc číslo jedna. Věc číslo dva je ta, že jak si stále je škola, já musím prostě chodit do toho, mám docházku prostě od 7 ráno do 3:30, jsem doma. Takhle vlastně tak. Takže skoro čas jako na to není. Když si vezmete to, že já přijdu domů, zapnu armu, a jdu dělat na misích, nebo jdu prostě kontrolovat tabulky, nebo prostě starat se o věci ohledně serveru. Nastavování hostingu, příprava dalších věcí, mise, tabulky, hlídání, výcvik nováčků, jo? Jo, to prostě zabírá to strašně času, s tím je jasný počítat. Ale čekejte teďka na právě náborové video do našeho plánu, který bude jako dost pěknou práci, tak doufám, že to nějaký slíbení bude mít. A doporučuji sledovat teďka Instagram heresilor.sk, to je věc číslo jedna. A stejný název, heresilor.sk, se doporučuji sledovat Twitch. Protože každou sobotu a neděli, vždycky po obědě, jsem se rozhodl, že budu streamovat třeba hodinku. Pojmenoval jsem to dnešní kousek retra. Třeba naposledy bylo GTA San Andreas. Tak proč si ho nezapnout třeba znovu? Jako samozřejmě můžu dělat pozvánky na streamy, ale to je spíš lepší dát tam ten follow a vidět to sám, že tam jdu něco dělat. To je věc číslo jedna, věc číslo dva. Věc číslo tři, já teďka nemám skoro jakoby nápad, co točit. Počkejte si po pátém, prdele, jak se 5. květnu, nebo teďka v měsíci bude prostě leden, únor, jo, 5. dubna, pardon. Ach je. Počkejte si do 5. dubna, pokud ne to. Jo, dobrá, dobrý. No, do 5. dubna si počkejte. Takže se mi pěkně laguje kamera. Říkám, do 5. dubna si pěkně počkáte, protože to vyjde LEGO Star Wars The Skywalker Saga, kterou jsem si předobjednal. Jo, ano, předobjednal jsem si hru, nechaj mi bejt. Protože z toho, co jsem koukal, bude to masakr. Dost se na to těším. A hlavně jedna taková důležitá informace. Budu to streamovat i natáčet. Natáčet budu hlavní mise, streamovat budu vedlejší open world, sbírání lodí, collectible itemů, postaviček, zbraní, prostě tam toho bude strašně moc. Já když jsem se koukal na video jednom, kde bylo teďka to demo, protože včera, nebo předevčerem bylo demo Skywalker Ságy, a bylo tam ukázané všechny jako v podstatě věci, co tam budou jako důležité, tak tam byly ukázané i lodě. Ty vole, tam budou jak ovladatelný kapitl lodě, jakože křižníky, tak korvety. Malých lodí, jakože od stíhačky po frachťách až po korvetu. Je tam 69. Je tam 6 hlavních lodí, jakože destruktorů, tam bude Venator, Star Destroyer, droidský Providence a ještě tam bude hádám separat ten First Order, ta Resurgent. Bude tam to dost. A ještě tam jsou stanice. Takže ano, budete to mít jako GTAčko, budete tam mít svůj hub a budete si tam dělat svoje věci.
Ale co, na co se fakt tam těším, je to, že prostě budete mít otevřenou celou galaxii. Budete si moct cestovat. Už se těším, až se společně na Steamu projdem na Tatooine, nebo na Coruscantu, nebo na Naboo. Na Naboo se těším. A nebo ještě jeden, víte, na kterou planetu se těším? Na Hoth. Na Hoth z jednoho důvodu. Je to tam fakt pěkně atmosféricky udělali. A musíte tam mít fakt oblečení na zimu, jinak vám tam fakt bude zima. Tak jo, ale byla taková krátká, prostě 5-minutová průprava o tom, proč teďka to nevychází. Takže spíš sledujte teďka Discord, ten taky, Twitch a Instagram. Všechno máte prostě v popisku videa, když to víte. Tak jo, tak se mějte. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz? Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru. Můžete taktéž napsat komentář. Či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.